Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 28. září 2021 a já vás vítám u zpráv. Jak budou zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník, poté přejdeme na několik informací z domova i ze zahraničí a nakonec na nás čeká svodka od Boženy Weitingerové. Takže jdeme na to. U nás v Kocourkově. Jak si kdo ustale, tak si lehne. Za 10 dní začnou volby do sněmovny. Každý zodpovědný občan si uvědomuje, že je jeho morální povinností k volbám jít. Apelovat na morální povinnost v době morálního úpadku je opravdu nutné, i když ignorantů je značné procento. Ale kdyby aspoň jeden z těchto cestujících bez jízdenky si uvědomil svou občanskou důležitost a pochopil, že tyto volby jsou hraniční, že nebezpečí rozpadu společnosti je vysoké a vhodil do volební urny svůj hlas, nebyla moje slova zbytečná. Letošní volby mi připomínají roky 1937-38. Tehdy mnozí význační lidé a vlastenci upozorňovali na hnědé nebezpečí. Velmi známý vynálezce František Kožík a stejně známý spisovatel Karel Čapek pronesli v Československém rozhlasu na přelomu uvedených let velmi závažné projevy, v nichž varovali naše národy před hnědou budoucností. Nebylo jim lhostejné, kam svět spěje. Stejně tak i my nyní stojíme na hraně dějinného zvratu. Mílovými kroky se řítíme do nové totality. Absurdní je, že mladí, kteří se narodili do demokracie, nyní demonstrují za změnu a netuší, že sami iniciují k další nové totalitě, skryté před jejich zraky. Svoboda se ztrácí lehce, těžko se nabývá. Naše dějinné zkušenosti jsou nám klíčem ke správné volbě. Volme s rozumem, abychom mohli s čistým svědomím říci, udělala jsem správnou volbu. Všechny hlasy stran, které nepřekročí 5% hranici, propadnou a budou rozděleny mezi strany, které se do sněmovny dostanou. Jaké nebezpečí z toho plyne, nemusím rozebírat. Přesto spousta subjektů do parlamentu kandiduje a snaží se o získání více než 1,5%. Udělali si z voleb podnikatelský projekt, který může přinést pěkné miliony a pohodlný život. Nic do budoucna ovšem nepřinesou. Jsou to jen účelové krátkodobé projekty, říkající to, co lidé chtějí slyšet. Proto mluvím o pragmatickém přístupu a kritické myšlení při rozhodování, komu dát hlas. Svobodné rádio bude volit SPD, které své voliče nezradilo a vedlo si dobře po celé 4leté volební období. Jako jediná parlamentní strana nyní dáváme SPD po druhé své hlasy s důvěrou a nadějí. V další zprávě se podíváme do Kanady, kde byla propuštěna finanční ředitelka firmy Huawei z vězení. Michael Kovrig a Michael Sparrow dorazili po propuštění z čínského vězení do Kanady. Na záběrech televize CTV je vidět, jak je ráno 25. září po přistání v Calgary vítá premiér Justin Trudeau. Oba Kanaďané, kteří byli v Číně drženi v zajetí od 10. prosince 2018, byli propuštěni, jakmile bylo 24. září umožněno finanční ředitelce společnosti Huawei Meng Wanzhou opustit Kanadu. Dva Michaelové, jak se jim říkalo, jsou všeobecně považováni za oběti
pekingské v uvozovkách diplomacie rukojmích. Jejich zadržení v Číně přišlo několik dní poté, co byla Mengová 1. prosince 2018 zatčena ve Vancouveru na základě žádosti USA o její vydání. Před jejím zadržením Peking varoval Kanadu z hrozivých důsledků, pokud Mengová nebude propuštěna. V počátečních fázích svého vězení v Číně byli oba muži drženi na samotce a opakovaně vyslýcháni, přičemž v jejich celách se ve dne v noci svítilo. To může vést ke spánkové deprivaci, kterou organizace na ochranu lidských práv uznávají jako metodu mučení. Jakým způsobem byla vězněna finanční ředitelka Meng, ovšem o tom nikdo se nezmiňuje. Takže doufejme, že nebyla v horších podmínkách než oba pánové. A zaplať pánu za to, že celá situace byla tímto propuštěním ukončena. Zůstáváme na Epoch Time. A nyní krátce o USA a Bidenovi. Biden nezahrnul Evropu do nové dohody o udržení bezpečnosti v Indo-Pacifiku. Mezinárodní diplomatické krizi kolem nové strategie aliance mezi USA, Austrálií a Velkou Británií, zvaným AUKUS, označil politik Evropské strany zelených Reinhard Bütikofer chování německé vlády za v uvozovkách ostudu. Hlava Německa je prý v písku, řekl Bütikofer v deníku Welt. Co to znamená pro Evropu, respektive pro Evropskou unii? Znamená to, že pro některé státy jako Spojené státy, Austrálii a Velkou Británii je Evropská unie opravdu někde na ocase. V další zprávě se podíváme na Lex Dukovany. Je to zákon, který podepsal prezident Miloš Zeman. Peking však chce, aby Česko přezkoumalo své rozhodnutí ohledně Dukovan. Čínská vláda doufá, že české úřady přezkoumají své rozhodnutí vyloučit Čínu a Rusko z projektu dostavby jaderné elektrárny Dukovany. Podle mluvčí čínského ministerstva zahraničí Hu Chunying by se Česko mělo řídit zásadami tržní konkurence. Minulý týden ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček avizoval, že tendr na dostavbu Dukovan by mohla do konce roku vypsat ještě tato vláda i po volbách. To se nelíbí zástupcům opozice. Do konce letošního listopadu mají uchazeči odeslat vyplněný bezpečnostní dotazník. Podíváme se ještě, jak bude dostavba na tento nový jaderný blok vypadat. Dostavbu bude pravděpodobně plně financovat stát. Podle dřívějších informací by měl v současných cenách stát asi 162 miliard korun. Avšak někteří experti uvádí, že cena se zvýší. Podle Karla Havlíčka bude cenu zakázky možné stanovit až na základě nabídek, přičemž mluví o 162 až 400 miliardách korun. Dukovany mají celkovou výrobní kapacitu 2040 MW. To elektrárně umožňuje pokrývat zhruba 20% spotřeby elektrické energie v České republice. Do elektrické sítě začala elektrárna dodávat energii již v roce 1985. V další zprávě se podíváme na krizi na severu Kosova. Rusko vyzvalo NATO a Evropskou unii, aby přiměli Prištinu stáhnout síly ze severu Kosova. Oficiální mluvčí ruského ministerstva zahraničí Marie Zacharová uvedla, že Evropská unie a Severoatlantická aliance by měly donutit administrativu Prištině, aby stáhla síly ze severního Kosova. Slova mluvčí ministerstva zahraničí byla zveřejněna na webových stránkách daného rezortu. Zacharová poznamenala, že síly NATO pro Kosovo a mise Evropské unie pro podporu právního státu mají nezbytné mandáty k boji proti bezpráví. V prohlášení se pak dále konstatuje, že tyto struktury jsou odpovědné za ochranu civilistů, zajištění míru a bezpečnosti. Ruské ministerstvo zahraničí v této věci následně dodalo, že zaznamenalo nárůst napětí v Kosovu, které bylo vyvoláno nezodpovědnými akcemi kosovsko-albánských úřadů. Kromě toho Priština podle ministerstva od 20. září fakticky brání v dopravě mezi převážně srbskými
severními regiony, provincie a centrální části Srbska. Civilisté jsou vystaveni násilí, přičemž někteří z nich utrpěli i zranění. Včera jsme informovali o tom, že síly NATO dorazily na kontrolní stanoviště Jarine na hranici s Kosovem. Stalo se tak poté, co srbský prezident Aleksandr Vučić požádal, aby aliance zareagovala během 24 hodin na konflikt, který se vyostřil kvůli odmítnutí povolit průjezd automobilů bez kosovských registračních značek. Síly mezinárodní mise pod záštitou NATO v Kosovu dorazily na kontrolní stanoviště Jarine na hranici se Srbskem, informoval televizní kanál Pink TV a portál Kosovo Online. Jsou to američtí, kanadští a polští vojáci z kontingentu KFOR. Podle údajů Pink a Kosovo Online zatím není jasný účel jejich příchodu. Není známo, zda armáda KFOR plánuje v uvozovkách vyměnit kosovské speciální jednotky na kontrolním stanovišti a zda to znamená, že budou muset opustit své pozice. Protesty v Kosovu. Srbové kompaktně žijící na severu Kosova zahájili 20. září pokojný protest na kontrolním stanovišti Jarine, které se nachází na silnici z Prištiny do Bělehradu na administrativní trase mezi středním Srbskem a autonomní provincií. Tam stejně jako na kontrolním stanovišti Brnjak na silnici z kosovské Mitrovice do Nového Pazaru a na dalších dvou místech na severu Kosova zaujali pozice vojáci kosovského ministerstva vnitra. Podle údajů srbského vedení vstoupily kosovské speciální jednotky na sever regionu s 350 vojáky, 20 obrněnými vozidly a ostřelovači. V pátek místní média zveřejnila video, na němž jsou vidět helikoptéry Mi-35 létající v oblasti poblíž kontrolního stanoviště Jarine ze středního Srbska. A v sobotu a v neděli byly na obloze vidět také stíhačky MiG-29. Prezident Aleksandr Vučić ve zvláštním projevu v pondělí večer řekl, že Srbsko vyzve NATO a mezinárodní kontingent KFOR pod záštitou aliance k ochraně životů a majetku Srbů v Kosovu. Dostali jsme se do části, ve které na nás čeká svodka od Boženy Weitingerové. Svodka je z pondělí 27.9.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. YouTube je připraven učinit všechno pro doladění své činnosti v Rusku. Německý politolog prohlásil, že se Německo odvrátilo od Ruska. Je stále méně témat mezi Ruskou federací a Německem, ale Severní proud 2 bude po příchodu nové vlády v Německu spuštěn. Výzkum: téměř polovina Rusů by byla ochotna se přestěhovat do nových měst na Sibiři, kdyby tam měli zaručenou práci a slušný plat. Zdroj informoval o možném odstoupení řady vysokých státních úředníků na Krymu v rámci vyšetřování případu bývalého vicepremiéra Krymu Jevgenie Kabanova. Vznikly otázky i vůči řadě dalších vedoucích úředníků administrativ krymských letovisek. Berlíňané v referendu podpořili iniciativu znárodnění bytového fondu ve městě. Ukrajinské ozbrojené síly avizovaly brzkou výplatu mest, které dluží svým vojákům. Výplaty byly pozastaveny, protože se s takovou výší nepočítalo ve státním rozpočtu. Talibán zakázal Afgáncům stříhat si fousy. Původně zákaz platil jen pro provincii Hilmand, ale brzy se rozšířil na velká města, včetně Kábulu. USA zastřelili na večírku hvězdu amerického fotbalu. Aaron Lowe byl studentem druhého ročníku univerzity v Utahu, za jejíž klub hrál. Ruská federace vyjádřila naději na splnění závazků Německa ohledně Severního proudu 2 po volbách. Ve věkové kategorii mladšího školního věku je v Rusku mezi 5-10% dětí s nadváhou.
Yahoo News odtajnili plány CIA a Trumpovy prezidentské administrativy na zavraždění Juliana Assange. Probíraly se mezi nimi různé varianty únosu a zavraždění nepohodlného novináře. Diplomaté Ruské federace navštívili pilota Jerošenka v americkém vězení v Connecticutu. WHO obnoví vyšetřování původu COVID-19. V Německu bylo zveřejněno nové složení Bundestagu. SPD získala o 10 míst více než koalice CDU-CSU. Australský premiér označil své nové jaderné ponorky za hrozbu pro Čínu. 2/3 Švýcarů podpořili v referendu legalizaci jednopohlavních v uvozovkách manželství. Cena ropy prudce vzrostla na $79 za barel, jde o maximum od listopadu 2018. Starosta městečka v Oděské oblasti poblahopřál lidem ke dni města lámanou ukrajinštinou, navíc k tomu potřeboval tahák. Od roku 2023 budou všichni Rusové moci vyřídit trvalé bydliště přes portál státních služeb. Šéfka YouTube označila svobodu slova za základní hodnotu. Odpověděla tak na obvinění, že společnost cenzuruje obsah v Rusku na žádost ruské vlády. Ukrajinské úřady se chystají prověřit v uvozovkách správnou transliteraci ruských jmen v zahraničních cestovních pasech. Šéf CDU Lanschet je ochoten přiznat porážku ve volbách. Nyní začínají strany se sondážními rozhovory ohledně formování nové vládní koalice. Základny NATO na Ukrajině, maskované jako výcviková centra, migranti, katastrofa na hranici s Polskem. O tom všem hovořil běloruský prezident Aleksandr Lukašenko v debatě se zástupci ozbrojených složek. Francie čelí útoku, neznámá osoba hodila na Macrona předmět podobný vejci. Během útoku muž křičel, ať žije revoluce, policie muže zadržela. Běloruský minister zahraničí Vladimír Makej prohlásil, že zničit jejich zemi se nikomu nepodaří. Žijí v paralelní realitě. Televizní stanice patřící Porošenkovi poblahopřála svému majiteli k 56. narozeninám zvláštním vydáním zpráv, které obsahovaly novinky typu, že Ukrajina dobila zpět Krym, Rusko se stáhlo z Donbasu, že Ukrajina vstoupila do EU a NATO. Petrohradský soud ponechal v platnosti rozsudek odsuzující historika Sokolova 12,5 roku za vraždu aspirantky Ješčenko a za nezákonné držení zbraní. Polské ministerstvo zahraničí. Množství nelegálních migrantů zadržovaných na bělorusko-polské hranici představuje teroristickou hrozbu. V Londýně bylo zatčeno přes 50 aktivistů hnutí Insulate Britain, kteří se přilepili k asfaltu a blokovali provoz na jedné z nejdůležitějších komunikací poblíž letiště Heathrow. Putin vyzval k vytvoření komplexního systému strategického plánování. Všechny státní orgány musí fungovat jako jeden celek, prohlásil Vladimír Putin. Lavrov a Šojgu nepůjdou do státní domy, ale zůstanou na svých pozicích. Podnikatelé v Německu kvůli výsledku voleb vyvedli rekordní sumy financí do Švýcarska. Podnikatelská sféra se obává, že k moci se dostane levicová koalice. Šéf Naftogazu slíbil, že bude proti severnímu proudu 2 bojovat ve stylu boxera Usyka. Čína je konfrontována s krizí v energetice. Některé podniky zavírají, politické vedení některých provincií omezuje spotřebu elektrické energie a navíc se snižuje výroba kvůli drahé energii. Vladimír Putin poskytl ruské občanství německému režisérovi Hanzi Joachimovi Freyovi. V roce 2021 Putin napsal předmluvu k jeho knize Naučit se milovat Rusko, ta je v Německu na seznamu bestsellerů.
Ukrajina se obrátí na Evropskou komisi kvůli kontraktu Ruska a Maďarska ohledně plynu. Nedávno ukrajinský ministr zahraničí prohlásil, že Kyjev je zklamán rozhodnutím Maďarska podepsat novou dlouhodobou dohodu s Gazpromem. Rusko podepsalo kontrakt s Maďarskem na dodávky plynu mimo ukrajinský tranzit. Podle výsledků z roku 2020 Maďarsko dovezlo 8,6 miliardy kubických metrů ruského plynu. Český prezident podepsal zákon, který vylučuje účast firem z Ruska a Číny na výstavbě nového energetického bloku na jaderné elektrárně Dukovany. Ruská bezpečnostní rada schválila návrh základu strategického plánování. V listopadu bude představen prezidentovi. Kyjev pohrozil Maďarsku zastavením tranzitu kvůli kontraktu s Gazpromem. Na hranici Kosova a Srbska bylo vystaveno obrněné vozidlo Kníže Miloš srbské výroby. Ve Švýcarsku na základě výsledku referenda oficiálně povolili stejnopohlavní v uvozovkách manželství. Do státní dumy byl předložen návrh zákona o právu gubernátorů být zvolen více než dvakrát po sobě. Meteorologové informovali, že v některých regionech Ruska budou během nadcházející zimy teploty vyšší než mnohaletý průměr. V Sofii v Bulharsku byl zatčen Rus s kilogramem drog. Yandex se od roku 2022 stane výchozím vyhledávačem ve všech zařízeních prodávaných v Ruské federaci. V Izraeli slíbili, že nedovolí Iránu získat jadernou zbraň. Oznámil to izraelský premiér na 670. zasedání valného shromáždění OSN. Společnost Rosneft předehnala British Petroleum ve velikosti tržní kapitalizace. V krymské zoologické zahradě tygr ukousl ročnímu dítěti palec na ruce. Probíhá vyšetřování události. V belgorodské oblasti v Rusku byl zjištěn zvýšený výskyt afrického prasečího moru. V Číně zahájili čipování školních uniform, rodiče mohou sledovat veškeré přesuny svého dítěte. Bělorusko bude usilovat o mezinárodní uznání genocidy během druhé světové války. Jednotliví zločinci, kteří páchali zvěrstva proti běloruskému národu a jejíž ruce jsou až po lokty potřístěné krví nevinných lidí, dosud v klidu žijí v některých sousedních zemích. Expert předpověděl Ukrajině těžkou zimu a finanční krizi. Na Ukrajině nastává velmi těžká krize, píší média. Bývalý ministr hospodářství Viktor Suslov varoval před složitým obdobím pro Ukrajinu. Maďarsko je rozhořčeno výhruškou Kyjeva zastavit tranzit plynu. Nikdo nemá právo se vměšovat do suverénních rozhodnutí Maďarska ve sféře energetiky, prohlásil ministr zahraničí Peter Ciarto. Ruský prezident dal pokyn, aby byla vytvořena televizní show Učitel roku. Lipská univerzita odmítla zaměstnat Angelu Merklovou ve funkci vědeckého pracovníka poté, co opustí funkci kancléřky. V Kyjevě dali Evropě rady ohledně severního proudu 2. Politické vedení Evropské unie nesmí dělat výjimky z energetické legislativy pro plynovod severní proud 2. Spojené arabské emiráty vyzvaly OSN, aby se přestala vměšovat do záležitostí arabského světa. Vyacheslav Volodin se nechal revakcinovat proti koronaviru a vyzval poslance, aby následovali jeho příkladu. Gazpromu negativně reagovali na prohlášení Ukrajiny o zastavení tranzitu plynu do Maďarska. Google odpojí miliony smartphonů na platformě zastaralých verzí Android. Putin požaduje zprávu o nových principech v systému výuky dějepisu ve školách. Aktualizace pro Windows 10 vedla k masovým poruchám v činnosti programů a aplikaci osobních počítačů.
YouTube zakázali pochybnosti o výsledcích amerických a německých voleb. Je zakázáno umisťovat zde obsah, který zpochybňuje výsledky voleb. Proud turistů z Ruska na Seychely překonal historický rekord. Od počátku letošního roku přijelo 2,3krát více ruských turistů než v době před pandemií. Organizátor výpravy na Elbrus, při které kvůli obtížným povětrnostním podmínkám zahynuli lidé, podepsal po výslechu doznání. Ukrajinský terorista Sencov navrhl převýchovu šampiona v boxu Alexandra Usyka kvůli jeho politickým názorům. Na linii fronty v Luganské lidové republice se rozhořely boje. V posledních dnech je zde pozorovatelné vyostření situace. Nejnovější evropská facka pro Ukrajinu. Pace zakázala Ukrajině nastolovat téma Krymu na podzimních zasedáních. Joe Biden přijal třetí dávku vakcíny, stal se tak jedním z prvních Američanů, kteří absolvovali revakcinaci. Biden vyloučil téma Ukrajiny z programu rozhovorů s Ruskem. Prezident USA má v úmyslu zachovat status quo v jednání s Moskvou. Administrativa prezidenta USA není ochotna se s Ruskem bavit na téma Ukrajina. Putin přikázal, aby se do roka a půl převedlo online vyučování na státní internetové zdroje. Je to závazné od roku 2023 pro všechny školy, včetně internátních. V USA otestovali na zvukovou raketu s rychlostí 5x převyšující rychlost zvuku. Velvyslanectví Ruské federace požádalo, aby z ulic Španělska zmizely billboardy neziskové organizace Nueva Vida o ruských dívkách. Ruské ministerstvo práce rozšíří seznam profesí vhodných pro zjednodušení udělení ruského občanství cizincům. Jedu vás zachránit, Saakašvili prohlásil, že si koupil letenku do Tbilisi na 2. října, aby se zúčastnil voleb do místních orgánů. Ruské pancíry S sestřelili v Syrii ve vzdušném prostoru nad základnou Hmeymin dron ozbrojenců. V místních volbách v druhém největším městě Rakouska, Štýrském Hradci, tedy v Gradcu, zvítězili komunisté. Hlasovalo pro ně 28,9% voličů. Sýrie vyzvala Turecko a USA, aby stáhly svá vojska. Damašek je připraven repatriovat všechny uprchlíky, kteří opustili své domovy kvůli válce. Polské ministerstvo zahraničí tvrdí, že běloruští pohraničníci dávají migrantům drogy. V Rusku začali testovat sociální síť typu TikTok vyvinutou Gazpromem. Ta by měla být uvedena do provozu koncem roku. Armáda Doněcké lidové republiky odvrátila útok ukrajinské armády tím, že ji připravila o techniku. Vojenské letadlo na západě Francie ztratilo bombu. Do pátrání po nevybuchlé munici byly zapojeny i místní úřady. Putin vyjmenoval 4 největší nepřátelé Ruska. Chudoba, značné části obyvatelstva, problémy ve sféře zdravotnictví, školství a rozvoje infrastruktury. Dostávají po zásluze účastník ATO, to už je dnes stigma. V uvozovkách hrdiny ukrajinské armády odmítají zaměstnavatele zaměstnávat. Armáda je také nechce zpět, mnozí mají problém i se scháněním obydlí. Ve Velké Británii začala palivová krize, v podmínkách nedostatku paliv se v zemi hromadně zavírají benzínové pumpy. Mimořádná událost na šachtě v Doněcku, záchranná operace pokračuje už 4. den, záchranáři pokračují v likvidaci požáru a pátrání po pohřešovaném horníkovi. Hlavní kapitál Ruska, Rusko zvítězilo v evropské soutěži řemeslných dovedností v Rakousku. Turecko může koupit od Ruska druhý pluk S-400, říká Erdogan. Připomněl, že Turecko zaplatilo Washingtonu 1,4 miliardy dolarů za stíhací bombardéry F-35, ale nedostala je. Vzkaz krymské platformě. Na Krymu byla zahájena rozsáhlá cvičení výsadkových vojsk. Ve vládnoucí CDU označili výsledky voleb v Německu za katastrofu.
že by konečně prozřeli, v Kyjevě prohlásili, že Západ zcela otevřeně nechal Ukrajinu na holičkách, jde o reakci na prohlášení, že po německých volbách se v německé politice ohledně Ukrajiny nic nezmění. Ke konci století může počet obyvatel Ruska klesnout na 80 až 90 milionů a Rusové už nemusí tvořit většinu. Lavrov tvrdě usadil Západ. Politika Západu je postavená na dvojím metru. Pohorší se nad připojením Krymu na základě referenda a vůbec jim nevadí případy Kosova, Malvinských ostrovů, tedy Falkland. Stejně tak se někdejší evropské koloniální mocnosti zachovávají svůj vliv v bývalých koloniích. Jen hlupáci věří tomu, že bohatství evropských zemí je postaveno na nějaké výjimečné pracovitosti nebo výjimečných mentálních schopnostech. Minsk obvinil představitele OSN z financování protestů Bělorusku. Běloruský ministr zahraničí varoval generálního tajemníka OSN před zveřejněním neúctivých materiálů o republice. Američtí vojáci jsou přesvědčeni, že válka v kosmu mezi USA, Ruskem a Čínou je nevyhnutelná. Srbský prezident obvinil světové společenství ze schvalování okupace severního Kosova. USA vysvětlili, proč považují ruský letoun SU-35 za velmi nebezpečného protivníka. Nejvíc je znepokojuje protilodní raketa Onyx. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.